Sám nemám děti, ale víte, co je zajímavé? Pro mladého člověka častokrát v určitém období jsou důležitější strýčkové, babičky a dědečkové. A proto i ta široká rodina je důležitá. A mně se moc líbil jeden příběh Briana Wilkersona, který vyprávěl, to kazatel z Massachusetts v Americe, a říkal, že pro něho bylo velmi těžké, když se přestěhovali do nového místa, do nového sboru, nového státu v USA a přijeli s ním jeho děti dospívající. A hlavně jeho vlastní syn byl naštvaný na Boha, na rodiče a na všechno, a že se přestěhovali, že ztratil všechny své přátelé a kamarády. Ale každou neděli, když potkali lidi ve sboru, tak ti lidé, dospělí, starší generace, mu říkali těm dětem, že se za ně modlí a že jsou šťastní, že ty děti jsou s nima. A když potom měli díku vzdání, setkání celé církve, kdy se děkovalo za věci Bohu, co dělá, je to svátek v Americe, tak ten syn sám vystoupil před tu církev a říkal, že to byl klíčový moment pro jeho víru, že i když se přestěhoval do nového prostředí, do náročného prostředí pro něho, tak za ním chodili lidé, kteří ho vlastně moc neznali, ale pozbuzovali ho a přivítali ho v tom sboru. Víte, osobní vedení neznamená jenom to, že člověk je vedoucí mládeže. Znamená to o tom, že mám zájem o ty další. Že mám zájem o tu mladou generaci, která je v církvi. A Vanča o tom už několikrát mluvila tady, ale já bych to chtěl zopakovat, že obzvlášť mladí lidé, kteří nevyrostli v křesťanských rodinách, tak jsou vděční za to, když se s nima přátelí a baví lidé, kteří jsou starší, kteří někdy pro ně můžou být trošičku takovou náhražkou jejich vlastních rodin. Protože oni sami třeba nemají úplná rodiny. Nemají třeba mamku, nemají taťku, jsou z rozvedených rodin, nebo jsou z rodin, které jsou rozbité a zničené. Kde jinde by mohli najít někoho, kdo je přímé než v církvi? Je to výzva pro nás. A jak říkám, nemusí to být žádná velká těžká věc. Někdy stačí jenom slovo, povzbuzení, dárek, přijetí. Místo toho, abych čekal, že ten mladý, nevychovaný mě konečně pozdraví, tak můžete si říct, kdo ví, co zažívá doma. Třeba ho včera rodiče zmlátili. A divili byste se, jak blízko takový lidé jsou. Takže osobně Ježíš vedl učeníky, osobně se jim věnoval, osobně je pozbuzoval. A jeden z hlavních důvodů, obecně se uvádí, že to jsou dva hlavní důvody, proč mladí lidé zůstávají v církvi. Jedno je, že se zapojí do služby v církvi, a druhé, že mají mezigenerační přátelství. Že v tom sboru získají přátelé, kteří jsou z jiné generace než oni. Za třetí, autentičnost. To znamená, že žil víru, kterou kázal. Každý den viděl, jak se Ježíš chová. Viděl ho v horní místnosti. Zažil ho v Getsemane, těsně před ukřižováním. A někdy někteří mladí lidé mi říkají, že Bibli nikdy pořádně nečetli. Že vlastně jejich rodiče neměli čas s nima Bibli probrat, číst. A oproti tomu se zase setkávám s jinýma dětma, které mi vypráví, že prostě potkávají své rodiče, když se ráno modlí, večer modlí, když si čtou Bibli nebo společně čtou Bibli. A byl to pro ně obrovský vzor a příklad. Mladí lidé mají laserový zrak a vidí každou chybu, což je někdy nepříjemné, někdy je to náročné. A jsou takový černobílí, ale musíme s tím počítat. Vidí každou pomluvu, neodpuštění, hněv, hořkost. Těžko si před nima hrajeme na nějaké hry. Takže byl autentický. To, co kázal, to, čemu věřil, tak to taky žil. Za čtvrté, dialog. Dával prostor k otázkám. Vysvětoval podobenství, odpovídal i na hloupé otázky, jako třeba, kdo bude první Božím království Ježíši? Já, že? Já nevím, já mi na takovou odpověď neodpověděl, bych mu řekl, prostě jsi to furt nepochopil za ty 3 roky. Ale on jim odpověděl. Sice je pokáral, sice jim to někdy jako napálil, ale vždycky odpověděl. Dnešní doba totiž tlačí na individuální rozhodnutí jednotlivce. A jednotlivec a jeho pocit je hlavní hodnotou. Úplně chybí rozumová i jiná kritéria pro zásadní rozhodnutí. Jinýma slovama, dnešní doba tlačí na to, aby každý člověk si udělal své rozhodnutí.
Už nežijeme s tím, že přijímáme automaticky nějaké věci z minulých generací a bereme to samozřejmě. Ale prostě každý musí dělat to svoje rozhodnutí, což není špatně. Ale je to náročné v tom, že spousta lidí nemá zázemí pro takové rozhodnutí. Mají se rozhodnout pro důležité věci, ale vlastně jim nerozumí. A nebo nemají dostatek informací. A proto je hrozně důležité a s těma, kterým chcete předat ten štafetový kolík, mluvit, diskutovat, bavit se, odpovídat na otázky. Proto někdy na mládežnických shromážděních, kdy máme horké křeslo nebo nějakou talk show. Ostatně, když se podíváte do Bible, tak Ježíš víc diskutoval s lidma, mluvil s nimi osobně, než kázal. Mnohem víc pasáží, kde řekl něco důležitého, bylo v rozhovoru osobním nebo v nějaké diskuzi, než při klasickém kázání. A mladí lidé milují diskuze a rozhovory, či můžou klást otázky a zjišťovat odpovědi na ně, aby pak mohli dělat dobré rozhodnutí. Za další, konkrétní víra. Ježíšová víra byla velmi praktická, konkrétní, vytrvalá. Mladí lidé chtějí vidět zbor, který není zaměřený dovnitř, ale má vizi, směr a proměňuje společnost. To je něco, po čem většina mladých lidí touží. Obzvlášť v dnešní době. Nechtějí být součástí jenom něčeho, co tady nějak přežívá, ale chtějí být součástí něčeho, co přináší proměnu. A vizi našeho sboru je propojení, prostor, proměna. Že chceme vidět proměnu v lidských životech i v našem regionu. Dál, klik, osekal náboženskou mlhu, tradici. Když za Ježíšem přišli a ptali se ho, které přikázání je největší, a zákonníci měli desítky, stovky svých přikázání, které ještě si doplnili k Bibli, aby náhodou něco nepokazili, tak Ježíš řekl, stačí dvě. A když se potom díváte na první církev a řešili, jak teda s tím novým náboženstvím, co vzniklo s tím křesťanstvím, má to zůstat židovstvím, znamená to, že každý křesťan se má obřezávat, že každý křesťan musí chodit do synagogy, že každý křesťan musí chodit do chrámu a obětovat tam, tak církev se shodla na tom, že stačí jenom pár jednoduchých pravidel, které ještě navíc většinou byly kvůli tomu, aby nenaštvali židy. A řekli, ale ta podstata křesťanství není v hromadách nějakých starých pravidel, příkazů, zákazů, ale v základních myšlenkách. Miluj Boha celým srdcem, celou svou myslí, celou svou duší, ze vší své síly. A miluj bližního svého jako sebe samého. A Ježíš i sám, i ta první církev osekávali velmi brutálně všechnu tu mlhu. Všechno to, co tam se jenom přidávalo jako taková vata. A to je jedna z věcí, kterou mladí lidé milují. Když i na bohoslužbách se osekají věci, které prostě, kterým nerozumí, které jsou jenom taková výplň. Kdy se něco dělá, hlavně vlastně i neví proč. Dnes je v Brně vznikl nový sbor apoštolské církve City House, který je mezi mladýma hrozně oblíbený. Za prvé, protože ho vedou mladí lidé, a za druhé, protože je úplně jednoduchý. Tam vlastně nejsou žádná světla, není tam žádná velká show, ale je to tak jednoduché a prosté. Kázání, které mluví přímo k jejich životům, o problémech, které řeší, chvály, které jsou krátké pro ně, dostatek času na to být spolu, mluvit, modlit se za sebe, bavit se. A když jsem to slyšel, tak jsem si říkal, jsem čekal, že když to má být tak super cool, free a in, takže tam budou prostě velké efekty a super videa, ale vlastně mladým lidem stačí, když je to jednoduché a prosté. Protože oni si furt kladou otázku, proč. Proč bych měl jít v neděli do toho sboru? Proč bych si měl účastnit tady těch aktivit? Proč? A potřebuji, aby si mi dali odpovědi, které pro ně budou přijatelné, srozumitelné, které natchnou. A Ježíš to dělal. Že osekával všechno, co nebylo opravdu podstatné a klíčové. A poslední, Ježíš sám důvěřoval mladým lidem. Podle některých teologů učeníkům, když začali Ježíše následovat, tak bylo mezi 15 až 20 lety. Spíš k těm 15. To byly mnohem mladší, že? Než my vidíme na těch obrázcích ty fousaté staré muže. Ale oni byli mnohem mladší. No kdyby nebyli, tak by se prostě Jan nedožil nějakého roku 90 po Kristu, jo? Kdyby prostě byli mnohem starší, tak by to nedokázali tolik, co pak dokázali, že šli po celém tehdy známém světě, kázali evangelium, protože na to měli dost času.
důvěřovali. A v 1. Timoteovi je napsané, nikdo ať tebou nepohrdá, protože jsi mladý, ale těm, kdo věří, buď vzorem, v řeči, v chování, v lásce, ve víře, v čistotě. A než přijdu, ujmi se předčítání, kázání a vyučování. To říká Pavel svému mladému učeníkovi Timoteovi. Mladí lidé potřebují prostor. A já se modlím pořád za to, aby tady vyrůstali mladí lidé, kteří se budou posouvat do staršostva, kteří se budou posouvat do vedení různých služeb. Jak dlouho si myslíte, že tady budeme? Myslíte si, že za 20 let ještě povedeš tu službu, kterou děláš? Já myslím, že většiny z nás ne. Že už budeme řešit jiné věci, jiné úkoly. A kdo tady bude potom? Možná přijde Ježíš. Maranata, ať přijde. Ale pokud ne, tak my jsme ti správci, kteří se budeme zodpovídat Bohu za ten dar, který jsme dostali. A dar, který jsme měli předat dál. Mladí lidé potřebují prostor. A ta starší generace potřebuje respekt. Dneska jsem nemluvil tak moc k mladým lidem, k těm mluvím furt na různých mládežích, tak jsem chtěl využít ten čas spíš mluvit k starší generaci. Ale pro ty mladé je důležité, aby si uvědomovali, že starší generace potřebuje respekt. Úctu v tom, že mají nějaké zkušenosti, které můžou předat, že stojí za to i toho staršího člověka poslouchat. Prostor a respekt. A já pustím poslední video a už se blížím k úplnému závěru. Toto video není se zvukem, nebojte se. Nevím, teďka se chudáci zvukaři vyděsili, že nefunguje zvuk. A je to o tom, že předání štafetového kolíku je těžké, ale možné. Tady vidíte japonské běžce, jak si předávají štafetový kolík. Tady to vypadá v pohodě, ale trošku se to vymklo z rukou, balancuje to na hraně zápěstí, loket, a konečky prstů a má to. Ať je to pro nás povzbuzení, že někdy třeba ten štafetový kolík nepodáme tím nejlepším způsobem, ale Bůh je dobrý a milosrdný. Já si vždycky připomínám příběh o marnotratném synu, že někdy předáme štafetový kolík někomu a on třeba spadne, nebo ho nechytne, nebo ho nechce převzít. A pro mě je ta naděje, že i když člověk někam spadne, tak může povstat znova. Stejně jako ten marnotratný syn, který se vrátil po několika měsících, letech ke svému otci. A to je pro mě taková naděje toho, že když předávám štafetový kolík, ať už v církvi, v rodině, nebo ve službě, kdy nějakému novému člověku mám předat nějakou službu, takže Bůh je milosrdný, schovývavý, trpělivý. A že, jak je v tom podobenství o rozsevači, tak někdy to semínko zapadne, ale to, které se uchytí, tak potom přinese 10, 50, 100 násobný užitek. Tak to ať je pro nás pozbuzení, že i když někdy se nám to nepodaří přesně tak, jak bychom chtěli, takže nakonec je to Bůh, který nám s tím chce pomoct a který to chce udělat. A nejsem na to sami. Tak. Takže modleme se za mladé lidi v našem sboru, za mládež, za Royal, za nedělku, za děti. Buďte na ně hodní. A vy, mladí, zase buďte hodní na ty starší, že? Třeba na své rodiče. A já se pomodlím nakonec. Pane Ježíši, já ti moc děkuju za to, že můžeme být v tomto sboru. A ti děkuju za to, že tady máme skvělou práci Royal Rangers, kdy jsou 4 tábory přes leto, kterýma projdou desítky a stovky dětí, kde slouží desítky juniorů a mladých lidí, kde vyrůstají prostě noví mladí lidé, jenom noví mladí vedoucí. Děkuju ti za most, který tady funguje už 20 let a skrz který se káže evangelium, a skrz který už stovky mladých lidí mohlo slyšet evangelium a tisíce lidí bylo oslovených na školách. Děkuju ti za každou mládež, která vznikla na Vsetíně, v Rožnově, v Bystřici a teď vznikají prostě v Jablunce, ve Valmezu. Díky za to, že už za těch několik let, co to třeba je v jiných městech, tak už také mohlo by spousta mladých lidí oslovených. A někteří z nich vyrostli prostě ve vedoucí. A vyrostli v silné křesťany, vyrostli v lidi, kteří tě milují a kteří tě následují. A dej nám milost tomu, ať můžeme předat ten štafetový kolík další generaci. Pokud
tady ještě budeme, tak ať se můžeme radovat z toho, že tady jsou noví lidé, kteří jdou za tebou, kteří tě milují a kteří přinášejí evangelium tomuto městu, tomuto kraji. O to tě moc prosím, krále. A děkuju, že jsi dobrý. Děkuju za to, že i tehdy, kdy se to nedařilo, tehdy, kdy jsme něco pokazili v rodině, v církvi, takže ty jsi ten, kdo přinášíš obnovu, kdo přinášíš novou naději, kdo nezapomínáš i na ty děti, které se třeba ztratily ve světě. Ale pořád je máš na mysli a pořád pro ně máš šanci a naději. A teď se to děkuju, že jsi tak skvělý Bůh. Amen. Amen. Amen.